As you know, this morning we both attended the signing of the CESAR contract. Dnes jsme podepsali smlouvy Neděla Cezar. A já jsem nesmírně ráda, že se Česká republika rozhodla zakoupit francouzské systémy Cezar k modernizaci svých ozbrojených sil. Pro nás to znamená opravdu hodně. Je to opravdu další krok v našich snahách o prohloubení vzájemné spolupráce a také o posílení evropské obrany jako takové. Chci zdůraznit, že děla Cezar patří ke světové špičce a armáda získá moderní výzbroj, kterou potřebuje s požadovanými parametry a za cenu, která odpovídá dnešní realitě. Tenhle nákup zabezpečí armádě palebnou podporu pozemních jednotek, která je na současném bojišti a budoucím bojišti velice důležitá, včetně extrémního dostřelu až do vzdálenosti 40 kilometrů. Takže nás to posunuje opravdu v této kategorii do jiné dimenze a do 21. století.